Takže zdravím, vítám vás u hry Daggerfall dvojky, samozřejmě, a to druhý díl, Elder Scrolls. Podíváme se teďka na nastavení, doufám, že všechno poběží, jak má. Takže čekaj, zapnu ty zvuk, mikrofon, dobré. Podíváme se, jak je to nastavení. Koukal jsem na různé nastavení, něco asi funguje pro někoho, něco jiného, takže takhle, jak to mám, tak jsem to nechal, jak jsem to viděl. Původně jsem si to přemapoval, ale tak vám to ukážu, jak to tady je. Jo. Asi vám to úplně nevysvětlím, protože každý, říkám, každý si to nastavil jinak. Jo. Původně jsem si teda jakoby přehodil zbraně na levou stranu, ale strašně mi to rozčilovalo, jak jsem to hodil zpátky na pravou. Co v podstatě jsem přehodil tady je, že můžete začít v dungeonu, doporučuje se to, tak jsem to tam nechal. Tady to bylo vykliknutý, tak jsem to zakliknul nebo zaškrtnul v podstatě. Tady máte samozřejmě i to, co to znamená, že jo. V interface, co jsem tady. Tohle to bylo vykliknutý, úplně jsem to asi úplně nepochopil, ale tak jsem to nechal vykliknutý, původně to bylo zakliknutý. Tady máte crosshair, barva samozřejmě textu, jo. Tady bylo dál. Tady v podstatě jeden typek to tady měl zaškrtnutý a pak jsem koukal, že to měl vyškrtnutý, tak jsem to nechal, bylo to i v tom návodu. Jo, tam máte návod, když to stáhnete, jak to vlastně máte tady zakroužkovat. U videa tady si nezapomeňte dát, že chcete prostě mít vysoké rozlišení stínů, full screen, detaily samozřejmě, jak si to chcete nastavit. A tady se to nějak neřeší. Tak. To kouknu si na běží obraz, to by mě asi mrzelo. Jo, zapomněl jsem vám zapnout hudbu, to jsem vám teďka. Tak. Tak, to bylo velmi rychlé video. Takže dáme start. A vybereme si vysoký elfy. Ne, to jsou betonici, pardon. Oni totiž mají, to přeložíme, tak mají odolnost vůči paralyzujícím jedům a kouzlům, což se považuje v této hře jako za nesmírně jako super do začátku. Aspoň to jako vysvětlovali. Tady si můžeme brát muže nebo ženu, takže muže vybereme. Tady si vybereme, jestli si to chceme vybrat jakoby sami, a nebo dle generovaný, jestli to bude generovaný, a my to chceme si to samozřejmě vybrat. Takže tady si dáme vlastní. Akorát nevím, proč na to musím tak 10x kliknout. Tady týpek tvrdil, že je potřeba snížit will,
Na 25. A agility. Protože prej to nemá v té hře úplně vliv. Z nějakého důvodu zvýšil samozřejmě trench 75 a taky rychlost na 75. Prej to má jako hodně vliv. No. V ostatní si zvyšovali edgy a nejdůležitější v této hře je síla, inteligence a rychlost. Endurance tedy ne. Tady to nejde dobře. To nastavilo na 30. To je stupnice, vlastně, jak rychle se vám bude levelovat postava, nebo aspoň to tak nějakým způsobem vysvětloval, ale si myslím, že jsem to dobře pochopil. Jo. Tak, tady si přidáte preferenci zbraní. On doporučuje long blade, takže já tady musím najít. Tak, long blade. Jednu kliknu, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Takže musím víc krát po sobě. Pak doporučil buď shield, nebo já jsem zazdavnul na něco jiného. Nebo doporučil critical strike, že to má hodně větší vliv než to agi a regenerace. Takže my dáme critical strike, pardon. A regeneraci. Důležitý tam je v těch otázkách, co dostáváte náhodný. Že výběr, problém je v tom, že jsou hodně náhodný. Tady si dáme, on si tady dal dodging, destruction, to je bojový mák v podstatě. Si dáme tak vyhýbání a destrukce, to jsou samozřejmě magie. Tak, minoritní skilly, tady si dáme. To je tady něco jako vysvětlivky, jo, ale to nevadí. Dáme si to, jak, on, jak to měl on. Backtaping. Medical. Ten budeme hodně, budeme se hodně léčit. Medical. Tak. Běh. Někteří tvrdí, že to není dobrý. Jo, ale on tvrdil, že vlastně je to jako dračí doupě svým způsobem. Takže na to jako, tak to doporučil. Climbing, myslím, že šplhání. A obchodování. Já bych třeba tam, některý tam dal jumping a podobně. Místo climbing bych tam dal třeba, to si asi člověk potom hodí sám, jo, ale někteří tam dávali jiné věci, jo, koukal jsem, ne, můžete si to různě sestavit, ale on tvrdí, že by to mělo být jakoby optimálně pro vaši postavu, jo. Takže jdeme pokračovat. Pokračovat. Tak, tady si vyberete. Důležitý je, a teď jsem na to zapomněl, takže vlastně my se specializujeme na ty zbraně. Musím vidět, kde to tady je. Jsem to ztratil, kde to tady je. Dejte mi chviličku. Dejte mi chviličku. Jo, já jsem totiž slepej, expert na dlouhý zbraně, pak si tam dáme na kouzla, a to bylo kde, to bylo, ne to ani ono, na kouzla, kde ono to bylo, taky není ono, to taky není ono, já jsem asi slepej. Tak počkat. Chviličku. No, tak samozřejmě. Takže tady, pak si tady dal na atletiku. Pak si dal si rezistenci na poison.
A na onemocnění. Jo. On vlastně vysvětloval, že ten vysoký elf má, když si to dá, 150% na šanci, že co se týče toho jedů, že o rezistenci a tím, že vlastně my to pak přidáme, pak to vlastně odebereme, mám pocit, tak je to minus 100, takže zbyde vlastně 50, takže ve výsledku vám zbyde 50% šance, že nebo nemocníte, nebo jakože se neotráví. Jestli jsem to dobře pochopil, jestli jsem to špatně pochopil, tak se omlouvám. A musíme to potom vyvážit. Takže to vyvážíme vlastně critical weakness, takže tady to máme tak. Critical weakness. A tady tvrdil, že jakoby moc nepotkáte nestvůry, který vám dává šok a paralýzu. Což teda jako je super. Paralýza, tak. Co tam bylo dál? Tak. Všechno, co tady dělám, je vlastně, bude mít vliv v té hře. A říkal, že vlastně postupně v té hře budeme nacházet věci. Takže je potřeba to teďka takhle vyřešit. Jo, takže Jill Forbidden Steel Oval. Ono. Takže Steel Oval. Že tam dával Silver a Adamantium. Silver, Adamantium. Myslím, že takhle by to mělo být. A ještě tady je sekira, Orbion. Tak. Tohle je prý nejlepší jako sestavení, co může být. Jo? Že vy máte potom 30 bodů, kdy si to můžete rozhodit. Tak, takže on tak to pokračoval. On to totiž hodně sestřihal, protože to bylo hodně o náhodách. Tak. Samozřejmě teď měl speed 82, will a edgy, jasný. Takže toto se teda souhlasí. OK. Jo. Udělal speed. Tak. Tady je to, že vlastně, že to bude rychlý, že rychlý start generovaný, vlastně že to bude generovaný, budete si moct přidat vlastnosti sami a tady je to, že budete odpovídat na otázky a odpovědi a díky tomu vlastně že vám zvolí do statistik, jo. A doufám, že jsem to teďka nepodělal. A ne, tak jsem to obráceně. Tak, dobře. Jo, takže, protože kdybych to dal předtím, tak si zvolím vlastně ty... tak mi to náhodně vygeneruje vlastně ty statistiky, jo. On vlastně tady, když se na to podíváme, tak on měl v podstatě, máme, tak on měl sílu 82, inteligenci 50,
Edgy, a to bychom mohli trošku jako přehodit, jo. On měl dump damage 5, 6 a 125. Magic resist měl taky 2, jasný. No a teďka je to v podstatě, teď se nám to líbí víc, jo. Teď se nám to líbí víc, protože... Tohle by asi šlo. On to všechno, myslím si, že natřískal do toho, do síly. V podstatě se mi hodilo lepší, jak on měl, jo. Vidíme, jak on kam to hodí. Takže hodil do 95 síly, aby měl, jo. Tak, a zbytek hodil do čeho? Do rychlosti, že jo. Tak, ale my úplně takovou tu rychlost nechceme a chceme víc výdrže, takže endurance hodíme na 54. A Genio teda 30, to říká, že to tolik neovlivňuje. Otázka, jestli... Tak to dáme takhle. Endurance, co? 581 endurance, to je jako výdrž. Edgy will, inteligence. A inteligence, no, takže a teď dám, mám jako dobrý, je to. Takže co tam dám, narychlost, výdrž, pro nás byl asi trošku lepší výdrž, tak. My to potvrdíme. Teď si dáme budíky, kam my to chceme, že? My to chceme samozřejmě do... Jdeme to do Longblade. Tak, podíváme se, jak on to měl. 29. Tak. Jel do 27. Jo. 24 teda. A tady to dal kam? Tady to dal do toho. A tady to dal do Mystiky. Máme. Jo. Tak. Tady to dal do Mystiky. Tak. Tady si můžeme zvolit. Jo. Reflexe hráče určuje velikost rychlosti, pokud si berete velmi reflexy, vám se sebou rychle pohybovat a útočit. A nutí vám rychlým ovládání velmi nízké finové, že monstra budou pohybovat autopomenout, což vám může adaptovat opatrnější styl. Takže my si dáme průměrný, protože jsme lamy, jo. My si dáme průměrný. Tak. Tady vlastně jenom potvrdíme, jestli s tím souhlasíme. Jestli vybereme ksicht. Já jsem si... Tak. Years after Tiber Septim's reign, the beginning will meet the end, and the bloody circle will close at the Empire of Tamriel. The unworthy heirs of the Septim dynasty have allowed the bonds of the Empire to weaken and crack. Uriel Septim, the seventh, cannot repair what his ancestors ignored. The provinces fight among themselves like neglected children, drunk with rebellion, and one indomitable power hides itself, but not forever.
excuse the gloom, but none may know of this meeting. The nature of my trouble is darker still. Over a year ago, King Lysandus of Daggerfall died honorably on the field of battle. He was as loyal a subject, ally, and friend as you are. I did grieve for him, but his spirit does not rest. With a spectral army, he haunts his former kingdom, crying for revenge. I do not know why a good and loyal man would be so cursed. Perhaps you can find the answer and close the marble jaws of oblivion, bringing peace to his soul. I ask this as your emperor and your friend. I have one lesser request. Several years ago, I wrote a letter to the Queen of Daggerfall. It never arrived. The letter was of a sentimental and personal nature. If you find and destroy that letter, I will be grateful. Now, my champion, rest well this night, for tomorrow you sail for the kingdom of Daggerfall. Tak, jsme viděli intro, tady přeložíme, tak co nám říkají. Probudíš se a rozhledneš se po místnosti, několik hodin předtím si byl na lodi na cestě do Daggerfallu a když bouře měl nadpřirozenou sílu, nebo nadpřirozené síly vřela nad zálivem, jako zlomyslné stvoření, tvoje loď byla zničena, ale podařilo se jakoby s ní dostat přes vířící vodu na skalní ostrov. Tam jste našli jeskyni a unikli zuřivosti bouře. Právě si zapal malý oheň, když se sesunulo vlastně bahno, který ti uzavřel do této jeskyně. Tvůj strach bude pohřben zaživa a udělal si vlastně nějakou chodbu z jeskyně. Možná existuje způsob konec konců ven z této jeskyně. Jakmile se osvobodíš z jeskyně, tak to ulehčí tvoje pátrání. Já se mluvám za tu angličtinu. Jakým způsobem jsem to tady jako dopídil se. Tak, teďka vlastně se mě ptají, jestli chci mít tutoriál. Tak, a my chceme samozřejmě. Tak, první, no a teď jsem se z toho věl, no nevadí, jo, to přeložím. Já jsem si tady trošku hrál s tím, protože tady si vlastně můžete nastavit, když máte ty mody, tak si tady můžete nastavit, jestli to bude víc světlý, méně světlý, jo, když to zapnu, tak vidíte, že to takhle, jo. Když to vypnu, to se takhle, jo. Takže otázka, co je lepší, ale mně se líbí, že to víc svítí. Tady taky, když to nastavíte, tak tam tady některé věci ani nejsou vidět. A tady to asi jakoby stmaví, no, nevím. A píše se, psal se vlastně v tom tutoriálu, že první věc, kterou chcete udělat, je experiment s pohybem vaší postavy. A nebojte se příšer, v této myšlence, že ani nejsou. Když tento text zmizí, pohybem myší, kam se podíváte, VASD, klasika, pohybujete se, tak. Tady vidíte, že to přidá víc do toho ohně, to je pěkný.
tady to taky, ale něco se nedoporučuje kvůli streamování, jo, teď nevím co. Tady to se mi třeba úplně nelíbilo, to jsem nechal vypnutý. Některé věci mi přišly, že se jako vůbec nic neděje. Tak, se pořád nemůžu zvyknout. Tak, tady máme tu postavu, že jo? Já. Máme 200 zlatáků, první level. 55 životů. Jo. Tady máme spellbook. Tak, máme šok. Pak máme pomalení a chameleon. Nám to dává. Já přemýšlím, jak se to tady jakoby nastavuje. Když tu. Co to bylo? Šok, takže šok by měl mít. Prostě šok. Tak jak jdeme sami. Lecky jdu. Jo, ale já bych to chtěl jako aplikovat. Nebo dát dolů. Já si pak budu muset ještě stáhnout asi lištu na ty kouzla. No, zrovna staneme tu sekírku samozřejmě, že jo. No jo. Je zajímavý, no. Tak to potom to vyzkoušíme na tom. Potom to vyzkoušíme na... Tady máte vlastně pozice, jo. Interakce, tady zase, teď nám to tady upozorňuje, jo. Že než se postavíte do hlubin a budete se muset ochránit s tím klávesu F pro zobrazení pro inventáře. F-ko. Aha, F-ko nefunguje, dobře, nevadí. Tak, ale my si můžeme vytáhnout zbraň. Pravím takhle krásně máchat, jo. A to kouzlo by mělo jít nějakým způsobem. To ven. Jo, a pravím ho asi použít. No a on to nejde. To je divný, teda. Přemýšlím, jak použít to kouzlo. Se podívám. Tak. Omlouvám za to zdržení, ale tady se jaký lidi ptá, jak použít kouzlo. Člověk má optiku a internet jde s něčím rychlostí. Když stisnete tlačítko seslání kouzla, přiveďte... Jo. Kliknout na cíl. Klikněte na kouzlo, stisněte tlačítko interakce. Tady teda v nastavení mám. Jako cast spell je backspace, tedy Shulin dal backspace na to. Backspace je to, jo. Já si musím nastavit tu lištu, to je hrozný. Bčko je reka. Aha, ale to nefunguje, že jo? Ale to jsem nechtěl. No, tak jinak.
Oni říkají, že vyvolám kouzlo backspacem, ale to vyvolám Spielberg, knihu kouzel. Tak ty krásu. Agenda 75. To zase nefunguje, jak by mělo, protože ičko by měly být učinu, to je L-ko. Ne, ičko by měly být statusy, no nejsou, ne, nevadí. Takže se tady budu se podívat. Tady mám světlo, P. Tady. Jakože bych to teďka nemohl používat, jo. Nebo... Oni píšou, že lidé uložím. No, uvidíme, no. Protože vy nemůžete vlastně používat kouzla na tvory třeba. Ale teda můžete používat zbraně některé na ty tvory, že? Takže... Jsem jako... Zvědavej, jak... Jak to byl toho týpka? Toho, můžu používat to kouzlo. To je docela jako snadný, která mi to přijde zatím. Všechno to tam bylo. Okay. No, jako já přemýšlím, jako jak zabiju toho fíha. Jak zabiju toho týpka. Protože... Podívám, jak on zabil toho týpka. Protože nám to nešlo. Teď to někde hraje. Problém ten, že já nevím, jak on zabít toho netopíra. Sakra. Mi totiž nejdou použít ty kouzla.
Kdyby jako mezerník. Jako můžeme to zkusit, jo? Kde to uložíme teda? Prdeli, protože... Já nezabijeme. Okay, my můžeme ještě... Vymýšlím si se projít a regenerovat. Krysák, jo. Na toho týpka můžu dát takhle. Super. Jo, a my chceme, že jo, to a... Takže... Dáme teda zbraň. Tady si dáme. Super. Do té hry musím dostat, pak to půjde. Super. Jo, takhle. Potřeba vytáhnout tu zbraň, sakra. Ty nevytáhne. Super. Tak jsme ho dostali. Ale pořád je otázkou a záhodou, proč nemůžu vytáhnout zbraň. To pořád nechápu. Tady máme ZK je připravenou zbraň a switch jo, asi takhle. Dobrý. Jsme zpátky. Ten spellbook teda, ten chameleon teda. Já mám použít na někoho, okej. Okay. Dají ta regenerace životu a ten chameleon, to mě ještě zajímá. To mě ještě zajímá, co to teda přímo je. To je knížka. To je napsal.
Do té rebrý s těma se dostat, to půjde. Dobrý je, že si to v podstatě tady můžete ukládat při čemkoliv, že není to omezený. Tak kdo z nás větší? Tak, hezky, má okulze. Takže potřebujeme Baketos, měli jsme tady okouzlenou zbraň, že jo? Info, 1 a 2, 11 damage. 2 až 16 damage. Teď by mě zajímalo, jak mám mu to přehodit. Jo, takhle, jako moje postava to nemůže. Moje postava to nemůže, protože... No já se do té hry prostě musím dostat, jako a pak to bude jedna báseň, jo, ale... Je zajímavý, že to nejde použít. Přežít. Tak, tu jsme dosekali. Ale jako, musím přiznat, že ten týpek to poradil dobře, zatím mi to jako funguje. Pěkně.
Vodo. Pánu náhle můj klacknul. Já teda jsou půlný. Pořád jsou do přátelé poblíž, tak se musíme ale vyhýbovat. Ale jo, jo, tak pojď. To je přátel poblíž, sakra. Dobrý. Zatím nám to je dobře. Nic není, daná skrytá místnost, a sakra, má ten. A, děláku. Knihy. Na místnost. Tak. My jsme vlastně přišli z druhé strany, že jo? Říkám to dobře. A, nepřátelé jsou poblíž. Tady byla i někde mapa, že jo? Mapa, automapa. Tak jo, mě byl. Kde tamhle? Já dostám. Dobrá. Takže musím podívat sám. To tady. Co ti pásu? Dobře. Tak orka jsme vyřídili za rychle. Měl si to uložit, jsem se do toho nějak dostal. A... tady je, dáš mi něco. To byl teda jenom ork. Překvapení, okay. No jako říkám, sestavilo to velmi dobře. To je tady. Perla, ok. Já musím přijít na ty kouzla, které co jsou. Já podívám, počkám, Spielbook. Spielbook. Tak,
to tady mohli... Dám spíš spell. Aha, no počkat, chameleon, to je tady. To tam to tady dává. Rozptýlení při útoku, aha, tak on je jako rozptýlený, jasný, super. A pak jsme tady měli... To bylo za to kouzlo. Jsem si to nějaký zpomalení, slowfalling. To je vygooglíme. Tak nevygooglíme. Zpomalení, ano, zpomalení. Takže tyhle ty kouzla tři jsou mi trošku jako k prdíčku, ale nevadí. Takže se jdeme podívat dolů. Jako ta grafika je fakt nádherná, jako když si vezmu, jak to vypadalo, jo, a jak to vypadá teďka, to je jako nebe a dudy. Jako já přemýšlím, my se dostaneme jakoby nahoru, úplně nahoru, nebo kam se dostaneme? Vypadá to, že jo, že jo, to, že nás to vytáhne nahoru. Já se chci podívat právě dolů. Jako ta mapa je dobrá, ta 3D mapa je fakt dobrá. Teď podívám. Zatím nejsou úplně výzvou, když se přiznám. Dá se to přenastavit třeba, ale nedá, to nebylo určitě tak. Tomto. Defaultní, advance. Tady si to můžu přenastavit, ne? Ok, joystick. Na joysticky to hrát nebudu. Tak, tady není nic, dobrá. To je vyřešené. Mrkneme sám. A taky nějaký darema. No, cože? To jsem si těch dveří asi teda nevšimnul, že jo? Kde jsem já? Tam tady nevím. Nevadí. Když se podíváme, co jsme ještě sebrali tady. Můžeme ten magický steel iron. Iron můžeme, ale jsme se nepodívali, kolik to má. Ono to má jako v podstatě stejný, že jo? Kolik pak má ta helma? Tři armor. Má jenom 6 a to mělo 7, že jo? 6 a... Dobře.
Taky, ne, to ne, co to bylo? Tři. Luk, super. Ale ten mi teďka nechceme. Takže to já než se s tím zase s přátelem. Nechtěli styl. Dáme na ruce. Teď by, jo, takhle. To mám jenom jako jeden armor, no. Já to teda savenu. Zjistíme, jak teda... Jak použiju zase ten... Další to, ty vado, zbraň. Jo. No, tak hlavně, že to je napsaný, že jo? Wing Vapor. Kliknu. Jo, se fungovat, že jo? Jako mám tady 21 šípů, to tady píše, ale něco jsem schodil omylem. Sakra. Co schodil? 7. Ježiši, ty vado, to bude, to je politika tohle, ty vado. Když by to předtím šlo, že jo? Když to teď nejde. Musím podívat teda, jak se používá. Myslím, že předtím to šlo, ale teď nějakým způsobem to nejde. Je to prostě jako... To je tedy... Já to musím podržet. Ha? Dobrá. Dobrá, tak jsem zase něco chytřejší. Zase strašně mluvím za to zdržování, jo, ale já tady musím prostě vyzkoumat, co a jak. To nepojede. Tady jsme to všechno projeli. To je tady za překvapení. Teď rovně nebo kam? Mám pocit, že úplně rozsekávám jako nic, jako.
No, úplně jako nic. Jo, jo. Ale za chvilku nebudu moc nosit věci. Budu se povyházet. Tady strašně tady jako ten loping, nebo tady ty věci padají strašně jako hodně, jo. Tak, počkat, ale teď si jsem si přilepšil a polepšil, tady to ukazuje i krásně. O, to je tři. Jo, a to je pořádná, teď měl říct bouchačka, že jo. To má kolik? 0,11. No, aha, ale má to menší, že jo, damage. A tohle to, no ježiš, a proč jsem to tak jako pozměnil, že jo? Zajímavý. To je nějaký magický, nevím, co mi to sice dává. To znamení. Mně vůbec nevadí. Tak a můžeme pokračovat. Tak, můžeme se zregenerovat. To máme jako pořád, jsme v prvním, v druhém levelu a kolik máme experience? Gold? Rozmlátím dál. Tady jsou, cože? Tu chodbu jsem tady vůbec neviděl. To je normální bludiště tohle. Budu se pověhat v nějaký věci, protože za chvilku budu plnej. To nic není. Podvodníci. To teď přišli, že jo, přece. No musím vám říct, že tady ty dungeony, to je to něco masakrovního. Takže my se musíme vrátit na původní pozici. Tady jsme byli. Tak, já to jenom promrknu. To zabilo, takhle je to lepší. Tak. Jsem povraždili. Ale, potřebuju zkušenosti. Oni se tam povraždí. Jo, jsem byl zven, to jsem úplně nechtěl. Ho, oni se tady... ...se regenerovali, tak to je hustý, teda. Začáky. Ty rozlizu nějaký nepřátel další, okay.
Taky si neměl dodat drtičku. Pořád jsou tady nepřátelé, super. Tak. Darbo. Ten byl docela jako těžký dostat, abych se dřevnul. Mají se tady pořádné přátel, takže já musím něco vyhodit. Je, vyhodíme... Vyhodíme... Kejsku si vezmeme... Takže jedno kilo... Tak to zase nebude moc zjít, jo, kolik má ta mejska, jedno ledená a vakaze. Můžeme zregenerovat. Tak jsem vyléčený, teď se musím uložit. Já si zapomínám ukládat. Ty krásu, tak to bych jako hodně daleko s uložením. A teď se podíváme. To kouzlo jedno je teda super, to se předmělo. Ty světla, všechno, to je pěkný. Dobře. Ty krásu, tady nikoho mučili. Dobře, a vzhledem tomu, že koukám, že to... Tady prostě už to jsme tady jako prošli všechno, co se to bylo jí dalo, ne? Ty vidně. Jo? Tak jo. To potřebujeme dostat. OK. Potřebujeme se dostat pryč z týhletý Automap, travel map, dobré, travel map. Jako řeknu vám, že to je jako strašně obří hra, jako. Nejsou dungeony, nejsou temple, města. Co my chceme najít? Já opřímně nevím ani kam mám jako cestovat, jo, bych se přiznal. Takže přátelé, budeme se někam cestovat, ale nevím kam. Protože naším úkolem je něco, což já vůbec nevím, takže je tam nějaká knížička, magic, to nebylo, no, proti. Tady. Něco, ale tam asi takový úřad informace. Info, halo. Info, prosím. Já se nedozvím info. Proč nemůžu vědět informace, halo? Já si to, jo, takhle. Asi se někam dostanu. Asi je úplně jedno kam. Tady mi to bliká. Jo, tady mi to bliká.
To ta hra je strašně obří jako přátelé. I mě úplně jako nevím kam jít. Teď nahodím druhý save. Pak jako nevím kam jít. Můžu zabít ty vetře. Můžu. Ale měl by tady být 3D, tý, že jo? Ne, něco je zelenýho. Jo, tavern, shops, guilds, takže hele, guilds. My si přidáme k mistrům nějakým. Možná. Bylo jsme vyhodili dobře. Dobrý, tady jsme si to uložili, takže my se můžeme klidně vydat. Když tady máme, že tady si vyklikáme tady všechny tyhle ty. A to jako tady, jo, nebo... Tak jako tady někde dungeon, nebo... Nic nevidím. Tady měl být dungeon, není. Tak zkusíme jít tam. My hlavně pak budeme muset prodat ty věci, že jo? Protože my máme úplně narváno, ten narvaný baťoch. Věcma. A tady to je nějaká kopka, ok. Vyhukneme, co tady je, zdar. Fíku. No, přátelé, tady u toho prvního dílu, to je asi všechno. Ta první let's play, uvidíme, jak to bude pokračovat. Podle toho se rozhodneme, jestli budeme pokračovat nebo nebudeme. Tak. Zajímavý, no.